Krutý příběh o zoufalství toho Tutuse, jak si ten celý život neví rady a jak hledá to vysvětlení v těch pěti smyslech, který má. A chce se s nimi, chce analyzovat tím, že ten vždycky vyzadí jeden smysl, oči, uši, hmat a tak dále, a myslí si, že tím má 24 hodin a že tím zjistí, který ten smysl je ten trojánský kůň, který mu pořád brání v tom, aby seděl na té zelené věci, protože on má pocit, jako že sedí na té hnědé věci, která se hned pod ním zlomí. No a já jsem si říkal, že se rozhodnu, kterou povídku budu číst podle toho, jako co jsou tady za lidi. Ale já to pořád ještě nevím tedy. Takže já vám přečtu možná tu, která je úplně nejkratší. A ta je hodně taková 58. Ta je hodně taková, skoro bych řekl, něžná a je to vlastně pro muže až skoro nezvyklý, protože jako my jsme zvyklí třeba na to, že ty ženy nám řeknou vlastně o těch svých citech úplně všechno. A já jsem zkusil napsat povídku, kde to na sebe řekne ten muž, což jako je takový, nevím, možná, že to bude až dokonce sentimentální, ale ta povídka má kruté prvky, hodně kruté prvky. A jde až do magie, takže uvidím. Tak já vám přečtu i tuhle povídku. Když toho bude už moc, tak mi řekněte, teď už doc už nemůžeme. A já přestanu. Ta povídka se jmenuje Máti. Tohle jsem skutečně prožil. Z větší části v představách, ale prožil jsem to. Stalo se to za mé nepřítomnosti, ale stalo se to mně. Tento příběh se nedá situovat do naší doby, snad někam daleko do minulosti, kterou už naštěstí nikdo nezná. A když, tak jen z druhé ruky, z knih, možná z filmů. Proč ne? Jistě si to každý dovede představit, alespoň ve své temné fantazii. Mohlo by se to odehrát ve středověku, nebo snad v 17. století, kdy ve střední Evropě přestalo řádit kladivo na čarodějnice, i když jen proto, aby je vystřídala z vůle 30-leté války. Není to příběh o nevinné, v níž někteří viděli čarodějnici. Tento příběh je o čarodějnici, která je vinná s plným vědomím a všichni o tom vědí, až na jednu výjimku. A tou je její dcera. Vlastně si toho nikdo nevšiml, ani její ušlápnutý muž, otec mladé ženy, mé lásky. A ani ten nic nevěděl, přinejmenším nic neviděl. Čarodějnice přizatajila a svou záští, svou nenávistí krmila jen jí, mou nejistou lásku. Od ní jsem se dozvěděl, ne, to nemůže být pravda, zdaleka jsem se nemohl dozvědět vše. Dozvěděl jsem se jen to, jak zkažený jsem člověk, nenáviděný Němčor, lctivý Žid, bezcharakterní lump, svůdce bezelstných a bezbraných žen. Stál jsem se